Jindřich Matyáš Thurn se narodil roku 1567 v tyrolském Innsbrucku jako syn Františka hraběte z Thurnu a Balzasíny. Ten měl italsko-rakouské kořeny. Matka Jindřicha Matyáše sice pocházela z Čech, nicméně česky zřejmě neuměla. A tak hlavním dorozumívacím prostředkem v rodině Thurnových byla němčina. Na počátku 60. let 16. století však František Thurn zakoupil statky v českých zemích a se svou rodinou, co do náboženského vyznání luteránskou, se přesunul na hrad v Lipnici nad Sázavou. Léta 1592 až 1607 prožil Jindřich Matyáš převážně jako účastník bojů proti osmanským Turkům, kteří okupovali velkou část Uher a ohrožovali nejenom rakouské, ale i české země. Na přelomu 16. a 17. století rozhojnil svůj majetek dvěma sňatky a také dědictvím po příbuzných. Roku 1605 však takto získané majetky prodal a získaný kapitál investoval do zákupu velkého severočeského panství Velič. Do komplikujícího se politického dění v Čechách Jindřich Matyáš Thurn zpočátku nikterak nezasahoval. Ostatně velká část představitelů české šlechty jej zpočátku vnímala jako zbohatlého cizozemce, který se usadil v království. Situace se zásadně změnila v době, kdy se v Českém království zostřil boj za náboženskou svobodu. Jindřich Matyáš nabídl své vojenské zkušenosti opozičním evangelickým stavům, s nimiž ho spojovalo jeho luteránské vyznání. Z Jindřicha Matyáše se rychle stal jeden z čelných představitelů české evangelické opozice, a to navzdory jeho omezeným jazykovým kompetencím. 23. května 1618 vyhodili vzbouřenci pod Thurnovým vedením z oken Pražského hradu české zemské místodržící a zahájili tak české stavovské povstání. Spolu se svým synem se také 8. listopadu 1620 zúčastnil bitvy na Bílé hoře, která ale skončila porážkou povstalců. V očích Habsburského dvora byl Thurn hlavou povstání a měl být exemplárně potrestán. Byl odsouzen ke ztrátě hrdla, cti i statků a aby si uchránil život, musel se odebrat do exilu. Aby učinil přítrž obvinování, že je spiklenec a zrádce, nechal vytisknout ve Štokholmu svou vlastní apologii, tedy obranný spis, v němž bilancoval svůj život slovy. Sloužil jsem věrně své vlasti jako oddaný vlastenec. Bůh uzná, že jsem si podržel víru a čisté svědomí, takže mi nikdo na světě nemůže prokázat nic jiného, než že jsem žil čestně a poctivě a nyní toužím ve spáse zemřít. Stejně tak, jako nebyl Thurn bojovníkem za český národ v moderním smyslu, nebylo ani české stavovské povstání národnostním konfliktem. Porážku rebelů tak nelze vnímat jako národní tragédii, ale jako prohru jednoho z nábožensko-politických konceptů dalšího směřování střední Evropy.